Tak dobrý den, pánové, já vás všechny zdravím. Dobrý den. Jak vidíte z naší obrazovky, tak máme jednoho hosta tady ve studiu, Libora Přeučila. A potom z Brna do Brna zdravíme pány Pavla Václavka a Luďka Žaloda. Pánové, doufám, že v Brně všechno v pořádku a že se máte dobře stejně jako my v Praze. Zatím dobrý. Ano, usmíváte se, takže všechno je v naprostém pořádku. Udělali jsme to tak, že jsme nejdřív si řekli, že se pánů zeptáme na začátek na kratičké otázky, aby se nám představili a potom uděláme jednotlivé body a vstupy jejich samostatně. Takže já možná začnu z úcty k Brnu, které je daleko. Pánové, poprosím jako první Luďka Žaluda, mohli jste se nám představit a říct, na jaké instituci působíte? Dobrý den, jmenuji se Luděk Žalud. A jsem profesorem na Vysokém učení technickém v Brně, kde pracuji na dvou jeho součástech. První je Fakulta elektrotechniky a komunikačních technologií a druhá je CEJTEK, jakýsi výzkumák uvnitř Vysokého učení technického v Brně. A vedu tady skupinu robotiky zhruba 10 členů. Super, děkuji. Jenom připomenu, že česky vlastně CEJTEK se překládá tak jako Středoevropský technologický institut a je to vlastně taková vlajková loď brněnského výzkumného prostoru, bych řekl. Poprosím Pavla Václavka, aby se taky představil krátce. Tak dobrý den ještě jednou. U mě je to velmi podobné, protože také působím jako profesor na Fakultě elektrotechniky a komunikačních technologií VUT a na CEJTEKu vedu skupinu kybernetika, robotika a současně ještě jsem i koordinátor výzkumného programu na technickou kybernetiku. Bezvadné, děkuju a přeneseme k nám do studia. Libore, kde vy působíte v současné době? Dobrý den, tak moje jméno je Libor Přeučil a působím na Českém vysokém učení technickém v Praze na Institutu pro kybernetiku, robotiku, čili ČIRK zkráceně, což je vlastně podobně jako v Brně, výzkumná instituce v rámci vysoké školy. Zůstaneme ještě u vás, když už máte slovo, můžete jenom kratičce představit vlastně, jakému oboru robotiky se věnujete? Moje role je vedoucí laboratoře inteligentně mobilní robotiky, která na ČVUT existuje už skoro 20 let. V zásadě zabýváme se převážně mobilními roboty, to znamená roboty, které pojíždějí, poletují někdy i a snažíme se jim vdechnout duši, to znamená strojové vlastně vnímání, vybavujeme ty roboty strojovým vnímáním. Super, děkuji. Pojďme do Brna. Luďku, můžete kratičce představit váš obor výzkumu? My se specializujeme především na průzkumnou mobilní robotiku. V angličtině někdy tady ten obor bývá označován jako field robotics, neboli stroje, které se snaží pohybovat obecně v oblastech, které jsou člověkem nemodifikované, například ve vnějším terénu nemodifikovaném. Děkuju a do třetice. Pavle, prosím vás, jak vy jste na tom, jaký je obor vašeho výzkumného zaměření? No já bych to možná trošku zobecnil vlastně na celou tu naši skupinu kybernetiky a robotiky, takže jak už napovídá ten název, tak my se zabýváme vysoce a plně automatizovanými systémy, a to ať už teda v průmyslu, takže třeba průmyslová robotika, ale i, dejme tomu, automobilové technologie, takže věci týkající se například autonomních vozidel. Bezvadný, děkuju. Já se vrátím k Liborovi k takovou jenom úvodní otázkou, kterou ještě uděláme v takovém kolečku. Velice krátce chci se zeptat, samozřejmě směry výzkumu si vybíráte na základě spíše toho, co je pro vás zajímavé na základě nějakých tendencí nebo směrů, které identifikujete, a nebo je to částečně taky reflexe požadavků z průmyslové praxe? Ono je to kombinace obojího, protože my samozřejmě jsme motivováni tím získávat ty vědecké výsledky, to znamená, my u nás v institutu a v naší laboratoři provádíme jak základní výzkum, tak aplikovaný výzkum, to znamená de facto výsledky, které získáme v tom základním výzkumu, přenášíme až do nějakých praktických aplikací, například pro průmysl. Mm-hmm. Takže kombinace obojí dvoho, jak sledování těch trendů, tak vlastně podněty přímo z té aplikační sféry. Ano, ano, ono je to obou strany, se to ovlivňuje ty záležitosti, takže... Děkuju, předpokládám, že v Brně je to velmi podobné, jestli můžeme, Luďku, začít u vás. Dá se říct, ano, že je to hodně podobné. My se
Ono to tak v Brně bylo vždycky, snažíme víc inklinovat k té aplikované vědě než k základnímu výzkumu. Snažíme se co nejvíc toho, co děláme, nějak, řekněme, prosadit v praxi potom. No a ještě máme trošku možná komplikovanější situaci v tom, že náš tým je o něco mladší, takže když jsme se dostali, řekněme, na trh těch výzkumných týmů v oblasti robotiky, tak už jsme museli taky zvažovat trošku, aby jsme zbytečně nedělali příliš podobné věci tomu, co se dělá na ČVUT v Praze nebo na ostatních pracovištích. Děkuju, to si právě potom řekneme, to vaše specifické zaměření v tom vašem samostatném stupu. Poprosím ještě Pavla Václavka, jestli by zkusil, jak jsou oni na tom? No takhle, tady je potřeba říct, že my jsme na tom vlastně stejně jako Luděk Žalud, protože my patříme v podstatě na jedno pracoviště. Ale já se budu jenom opakovat, vlastně v technických disciplínách si myslím, že ta situace je ve všech oborech podobná. To pro vlastně propojení základního a aplikovaného výzkumu v našem případě si myslím, že je základ úspěchu a tím pádem bádáme jednak nad tím, co nás zajímá a baví, ale samozřejmě tak, aby z toho byl nějaký dále užitek pro průmyslovou praxi. Super, děkuju. My se k tomu právě k specifickým příkladům určitě, co nabízí Brno v současné době, dostaneme. A teď bych poprosil Libora Přeučila, aby se specificky podíval na to, čemu se věnují právě na institutu na Čirku, tady na Českém vysokém učením technickém v Praze. Ano, ten náš záběr je poměrně široký, pokrývá v podstatě všechny části robotiky, ale už titul vlastně názvu naší laboratoře nebo skupiny se snažíme preferovat prostě řešení problémů v oblasti vytváření vlastně strojového vnímání pro roboty, protože to je oblast, která vlastně je umožněna rozvojem technologií v posledních několika letech až desítkách let, kdy se máme k dispozici velmi rychlé procesory, spolehlivé malé senzory, to znamená, my dokážeme už realizovat ty metody umělé inteligence, jak se tomu dneska vnosně říká, i v reálných aplikacích. To znamená, my dokážeme zpracovat obraz scény v reálném čase, dokážeme provádět jiná třeba hloubková měření a na základě toho přizpůsobovat chování toho robotu aktuálním podmínkám v tom pracovním prostředí. To dříve nebylo možné, dříve ty roboty v průmyslové výrobě byly zavřené v klecích a pracovaly podle pevného programu, všechno muselo být přesně definováno, což na jedné straně je velmi spolehlivé řešení, na druhé straně je to neflexibilní. A vždycky tam byla nějaká část těch operací, kterou musel provádět člověk, který je adaptivní, který se přizpůsobuje. A takže my vlastně vyvíjíme, pracujeme na metodách, které toto umožňují i robotům. Já se zeptám na jednu věc. Vy jste hovořil o tom, že jak máte vlastně své vlastní zaměření vašeho výzkumu, tak máte podněty z výrobní praxe, z podniků. Chci se zeptat, přichází za vámi ty podniky s nějakými náměty, třeba v té době, řekněme, kdy to standardizované řešení není na trhu a oni potřebují něco specifického. Je to ten příklad? Ano, přesně tak to nastává. My jsme v podstatě, když to řeknu lidově, ta poslední štace, když už to nelze vyřešit nějakým off-shelf řešením, které se jenom poskládají, komponenty, které existují na trhu, tak ti zákazníci nebo průmysl přichází za námi a my v podstatě děláme výzkum a vývoj na zakázku. A typicky jsou to úlohy, kdy ty roboty jsou nuceny zpracovávat neurčitost. To znamená, my se konkrétně zabýváme hodně úlohami navigace mobilních robotů, tak, aby se dokázalo orientovat v prostředí, které není vybaveno nějakou infrastrukturou, nějakými vodicími kabely, značkami, protože to je všechno, co je velmi drahé ve výrobě a pak, když tu výrobu potřebuji rekonfigurovat, tak jsem ztracen, abych tak řekl ekonomicky. Takže my vlastně vytváříme řídící systémy robotů, které navigují robot na základě vzhledu scény, zpracováním kamerového obrazu, případně laserových dálkoměrů, hloubkoměrů. Dokážeme plánovat jeho činnost, takže ty roboty potom dokážou kolaborovat a kooperovat s lidmi, být v prostředí, který není přesně známé, které se mění v průběhu a tak dále. Takže máme postupy třeba, které dokáží robot navigovat jak v tom výrobním prostoru, v té dílně, v výrobní hale, tak na továrním dvoře, anebo třeba taky v parku. Mm-hmm. A obrací se na vás spíš, řekněme, nadnárodní firmy, které třeba tady mají své vlastní výrobní závody, anebo jsou ty malé firmy. Můžete třeba být konkrétní v nějakých případech? Co bylo třeba to přesné zadání? V zásadě ty úlohy jsou takové,
že máme vytvářet systémy pro navigaci logistických robotů právě v prostředí, které je proměnlivé, protože dnešní trend, pokud moje znalosti průmysl výroby dosahují, je takový, že ta výroba by měla být co možná nejflexibilnější, což ty naše řešení umožňují, protože přestavba té výrobní linky pro jiný typ produkce prostě je poměrně snadná. Chci se zeptat, určitě jsou to věci, které jsou velké výzvy pro váš výzkumný tým. Co jsou ty věci, se kterými se potýkáte nejvíc? Co jsou ty technické bariéry, které se snažíte překonávat? V tomto případě je to vlastně spolehlivost těch řešení, protože pak, když se bavíme o zpracování neurčitosti, tak stejně jako člověk, který se splete v neznámé situaci, tak i ten robot se může spléct. Takže je tam vždycky nějaká pravděpodobnost, která říká, že to řešení selže, že robot se ztratí nebo způsobí nějakou kolizi. S tím je potřeba nějak pracovat, protože to je věc, která pro průmysl je nepřípustná. Abych tak řekl, připouštět tyto situace, ale jsou na to postupy, jak tohleto eliminovat, třeba jak vhodnou volbou scénáře tyhle ty problémy obejít. Na druhé straně my nabízíme, bo máme v ruce řešení a postupy, které umožňují řešit úlohy dosud neřešitelné. A začíná to u vlastně náhrady nedostatku pracovníků pro některé činnosti, tak pro činnosti třeba v nebezpečném prostředí, tak řešit problémy vlastně flexibility, přestavby těch výrobních linek, kdy je potřeba změnit dráhy těch logistických robotů například. Máme řešení, které můžou řešit distribuci prakticky čehokoliv, čili úlohy last mile problém, optimalizace automobilních skladů a tak dále. Už se pomaličku blížíme ke konci té naší části, jak jsme si říkali, čas nám utíká, já se spíš zeptám takovou poslední otázku kratičkou. Jak vidíte tu budoucnost robotu? Je to něco, co se dál ještě bude vyvíjet? Bude to opravdu věc, které se budou téměř muset všichni přizpůsobit v oblasti té výroby? Já se domnívám, že to už nastává, protože jsme schopni zpracovávat neurčitost. To znamená, jsme schopni ty roboty umístit do stejného prostředí, společného prostředí s lidmi, kteří jsou vždycky nějakým způsobem neurčití, abych tak řekl, chovají se nepredikovatelně. A ono to je upřímně řečeno, pracovníky to dokáže i nahradit. Takže tam, kde bude nedostatek, tam určitě v blízké době nastoupí roboty. Takže je to určitě oblast, která je, řekněme, perspektivní, ať už pro oblast studia, nebo pro oblast výzkumu, nebo pro oblast výroby bezesporu. Naprosto, naprosto. A zvláště v České republice, která je průmyslově velice silná. Naprosto s vámi souhlasím. Děkuju moc krát, takže to byl ten úvod. Takhle jsme se podívali do Prahy a vrátíme se naspátek do Brna za Luďkem Žaludem. Luďku, jestli můžu poprosit, vy jste právě řekl, že jste se svým týmem, který byl relativně mladý, hledali nový nějaký výzkumný obor, kterému byste se věnovali. Na co jste nakonec došli? Co jste si vybrali? My jsme se začali věnovat takzvané teleprezenční robotice, to jsou stroje, které jsou ovládány dálkově, tedy mobilní, tak abychom byli schopni dosahovat poměrně rychle nějakých použitelných výsledků i pro praxi, i pro průmysl, třeba i pro armádu. A celé to vlastně postupně pokračuje už teď řekněme nějakých 15 let tím, že vyvíjíme systém, který se jmenuje autonomní teleprezenční robotický systém Ateros, který má ve svém centru jednoho operátora, člověka, který tam pořád ještě asi dlouhou dobu bude zastupovat tu lidskou inteligenci, bez které se dlouho ještě asi nějak nehnem, řekněme. A kolem něho je řada robotů různých vlastností, jsou to jak pozemní, tak vzdušné robotické prostředky. A ty mu umožní, ty fungují jako jeho nějaká prodloužená ruka nebo jeho prodloužená čidla a umožňují vlastně z bezpečné vzdálenosti zkoumat, co je potřeba. Například nějaké nebezpečné oblasti CBRN hrozby, takzvané chemicko-biologicko-radiačně nukleární hrozby a podobně. Já se chci zeptat určitě, když vidíme ty obrázky, tak to jsou věci třeba například, já nevím, těžkopřístupné terény, zamořené věci, zemětřesení, nějaké katastrofy. Vidíte nějaké využití třeba právě v oblasti malých středních podniků, které chtějí využít tohle ty roboty? Dokážete něco takového predikovat? Doufám, že to využitelné bude. Ono, jedna věc je, kdy je třeba potřeba převážet nějaký materiál z jednoho výrobního podniku do druhého, takže je potřeba se dostat z toho indoorového, z vnitřního prostředí někam ven.
To je první věc. A druhá, asi velmi zajímavá aplikace, je hlídání těch podniků nebo výrobních hal zvnějšku, a to nejenom proti vniknutí cizích osob, ale třeba i proti úniku nebezpečných chemických látek nebo hlídání, jestli nevznikla nějaká technologická havárie a podobně. A toto všechno si myslím, že už by poměrně v blízké budoucnosti mohly obstarávat robotické systémy. Mohly by krásně nahradit lidskou sílu, protože pro člověka je tato práce docela jako nepříjemná. Člověk je taky úplatný, unaví se, je predikovatelné, jak se chová. U těch robotů by toto mohlo být, mohlo všechny tyto problémy vyřešit. Děkuji, já se zeptám, jaké jsou ty největší, řekněme, technologické výzvy, se kterými si v tom vašem výzkumu nebo respektive při těch aplikacích, které vyvíjíte, setkáváte? Ono je to docela podobné tomu, co řekl Libor. Tím, že se snažíme dělat věci praktické, tak samozřejmě řešíme tu, jakoby řekněme, vědeckou část, kdy potřebujeme vyřešit nějakou třeba přesnou navigaci, aby ten stroj, pokud nám prohledává, tady vidíme teď pěkný obrázek z jednoho našeho experimentu, toto je trojrozměrná mapa nějaké zamořené oblasti a tam ty modré, nebo tak jako falešně barevné části jsou nalezené zdroje radiace. No a pokud chceme, aby tohle dobře fungovalo, tak ty stroje se musí velmi přesně navigovat. Takže to je ta, řekněme, odborná část, ale k tomu se ještě přidává to, když jsme si zvolili teda tu praktickou robotiku, že to všechno musí velmi dobře fungovat, musí to být spolehlivé. A když jsem začínal v robotice, tak jsem si rozdělil roboty do tří kategorií. První kategorie je robot, který existuje na nějakém nákresu nebo na fotografii, to znamená, že vůbec není jisté, že někdy fungoval. Potom roboty, které existují na videu, to znamená, existoval aspoň jeden časový okamžik, kdy fungovaly. No a potom stroje, které zapnete a oni jedou. No a my se snažíme dělat tu třetí kategorii a to samozřejmě sebou nese obrovské množství technických problémů, které musíme řešit. Já se zeptám, já vím, že to nejde takhle obecně říct, ale ta časová věc od toho, když je ta myšlenka na papíře, od toho, kdy se vám ten robot opravdu rozjede a s nějakou vysokou pravděpodobností funguje, jaký může být ten časový horizont? Typicky zase záleží, jestli to děláme pro zákazníka nebo pro sebe, takzvaně jenom pro ty experimenty. Pokud to děláme pro zákazníka, tak běžně máme u těch jednodušších strojů dobu od návrhu do skutečně funkčního stroje asi půl roku. Pokud se to ještě potom musí testovat, procházet zkouškami, třeba vojenskými nebo nějakými speciálními, tak typicky tato doba je zase v řádu někde vyššího řádu měsíců, to znamená půl roku až rok, řekněme. Já se zeptám ještě na jednu otázku, kterou jste trošku zmínil v tom předchozím vstupu. Je to otázka vlastně kombinace té mechanické části té robotiky a umělé inteligence. To znamená, jakým způsobem vidíte využití vůbec prvků umělé inteligence při činnosti těch robotů? Tak to je určitě jednoznačně budoucnost celé této oblasti. Ono se dneska o umělé inteligenci hodně mluví v souvislosti s internetem, s internetovými technologiemi, ale pro nás je to pochopitelné, když jsme robotici, my vidíme tu krásu v tom, že ta umělá inteligence bude moct být i v mechatronických systémech, v systémech, které se sami mohou pohybovat z místa na místo a mohou se tudíž chovat, dejme tomu, podobně jako člověk. Nejsou omezeny jenom na ten kyberprostor, na to na vnitřek, řekněme, sítě a počítače, ale můžou fyzicky něco opravdu vykonávat. A je potřeba samozřejmě jedním dechem dodat, že to sebou nese mnohem větší nebezpečí ještě. Že v momentě, kdy ten stroj může něco fyzicky vykonávat, tak samozřejmě si musíme být daleko víc jistí tím, že takzvaně nesejde z cesty a bude dělat to, co my chceme. Bezvaný, já vám děkuju a to byl teda druhý vstup a jako třetí řečník Pavel Václavek, se kterým jsme chtěli představit testbed pro průmysl 4.0, který by měl vznikat právě na Středoevropském technologickém institutu, čili na CEJTECu v Brně. Čili jestli byste mohl, Pavle, velice krátce tento nový koncept představit. Tak já bych možná vůbec začal tím, co myslíme pod pojmem testbed. V okamžiku, kdy chceme zkoušet nějaké nové technologie, tak většinou se nabízí možnost zkoušet je buď v ostrém provozu, což má jaksi nevýhodu, že v případě nějakého neúspěchu, odstavení té technologie můžou vznikat značné škody,
anebo čistě v laboratorním prostředí, kde ovšem jsme zase daleko od toho jaksi reálného průmyslového chodu. No a v případě testbedu se snažíme vlastně stavět smart factory, která bude umožňovat sice v kontrolovaném prostředí, kde si můžeme dovolit i experimenty, které skončí neúspěchem, a to je určitě to, co taky někdy potřebujeme, tak současně bude to prostředí velmi blízko skutečnému průmyslovému. Takže vzniká tady, abych tak řekl, jakési pískoviště, ať už pro vědecké týmy, nebo i zájemce z firemní sféry, kde bude možné vlastně testovat nové technologie pro průmysl 4.0. Já se jenom zeptám, testbed, máme tam i vidět snímek, jak by to mohlo vypadat, o jaké třeba ploše hovoříme. Je to otázka brněnského výstaviště nebo spíše něčeho menšího? Tak v našem případě je to teda trošičku menší. Samozřejmě ve světě byste asi našli, speciálně v Německu nebo Holandsku, i testbedy velikosti toho výstaviště. U nás přece jenom jsme trošičku ve skromnějších podmínkách, takže to, co tady vidíme na vizualizaci, je průmyslová hala o rozměrech zhruba nějakých, jestli se nepletu, 30 na 15 metrů. A tam vlastně teďka budujeme postupně jednak jakousi automatizovanou výrobní linku s dalšími návaznými technologiemi. Vizualizace je to v tomto okamžiku jenom z toho důvodu, že stále nám zde si pokračuje čilý instalační ruch. Ta celá vlastně továrna bude k dispozici až někdy v druhé polovině letošního roku, takže zatím jenom jako drobná ochutnávka tato vizualizace. Nicméně, jak říkám, je to teda prostředí ne laboratorní, je to prostředí opravdu blízké jaksi průmyslovému, kde bude možné zkoušet ať už teda robotické technologie, některé i strojírenské technologie, automatizační systémy a podobně v prostředí, které v podstatě odpovídá tomu průmyslovému. Takže vy jste trošku zodpověděl už moji otázku, kdy se na to mohou zájemci těšit, takže zase tak dlouho to nebude, to se brzy dočkáme, druhé pololetí letošního roku. Takže vlastně i malé střední podniky, někdo se zájmem o nějaký robotizaci a trendy v průmyslu 4.0 vlastně může za vámi přijít a nechat si některé věci vyzkoušet, jestli to dobře rozumím. Určitě to tak je. Já si myslím, že těch vlastně možných typů využití toho testbedu je celá řada. Už dnes se na nás obracejí speciálně zájemci ze strany SMI, ať už teda těch, které jsou, dejme tomu, výrobní povahy a chtějí si vyzkoušet, ověřit, jak bude fungovat nějaká robotizovaná, automatizovaná operace, jaké jsou vlastně možnosti využití těchto technologií pro jejich výrobní procesy, ale i ze strany, řekněme, inovativních technologických zaorientovaných SMIček, které vyvíjejí speciální řídící senzorické systémy, případně i systémy z oblasti cyber security, a chtějí si vlastně vyzkoušet to své řešení, které vyrábějí nebo vyvíjejí v prostředí, které odpovídá tomu průmyslovému. Takže všechno z tohohle je možné, ať už jít cestou, řekněme, služby, takže objednat si otestování nějaké technologie, anebo přímo jít jaksi osobně pracovníky firmy na dané vybavení a ve spolupráci vlastně s personálem toho testbedu si přímo zkoušet vlastní řešení. Já děkuju, takže to je víceméně jasné, velice užitečná záležitost. Já jenom připomenu, že vlastně jeden testbed už máme právě na Českém vysokém učení technickém v Praze. Samozřejmě předpokládám, že to je právě úzká spolupráce, která není úplně moc, řekněme, typická. To znamená, Praha spolupracuje s Brnem, což je určitě něco, co je velmi zajímavé. Určitě budete sdílet i zkušenosti, které už vlastně z Prahy mají, předpokládám. Já bych vlastně jako k tomu dodal, ono to není až tak o sdílení zkušeností z Prahy, jako opravdu o té spolupráci, protože tady je vlastně potřeba říct, že jak testbed v Praze, tak ten, který budujeme v Brně,
je vlastně budován v rámci velkého projektu RECAPE, kde jednak vlastně spolupracuje CEJTEC a ČIRK na straně české, ale potom ještě dva další partneři na straně německé, DFKI a ZEMA. Takže vlastně společně budujeme jakýsi zárodek evropské sítě testbedů, zatím teda mezi Českou republikou a Německem, s tím, že chceme vlastně demonstrovat koncepty distribuované nebo geograficky distribuované výroby a uvidíme, kam ten koncept bude dál směřovat. Předpokládáme, že se postupně napojí další uzly v Ostravě, možná i v dalších zemích do této sítě. Pánové, já vám děkuju moc krát, krásně jsme všechno stihli představit. Držíme palce, aby spolupráce nejenom Brna s Prahou dál zdárně pokračovala, ale aby jsme se stali součástí těch větších mezinárodních sítí, což se bezesporu tomuto projektu, který jste zmínil, daří. Já vám děkuju moc krát a těším se na nějaké další setkání a poprosím režii o znělku, těšíme se na další hosty. Děkuji, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Let's go.